Že jako kapitán si dovedl Slávy do další fáze Evropské ligy, tak jak se cítíš, jaký jsou bezprostřední pocity? Tak krásný, já jsem hrozně nadšený. Jsem pyšnej za ten tým, co jsme dokázali a že vůbec můžeme být tady a všichni jsme si to užili a chtěli jsme za každou cenu postoupit a dneska jsme do toho dali všechno a zaplať pánbůh jsme to zvládli a hlavně jsme střelili dva góly na půdě Leicesteru, takže klobouk dolů před náma. A tak jestli neinkasovali v obou zápasech, tak pro tebe jako pro obránce, jak tohle to je cené, protože Leicester má nesmírně ofenzivní manšaft a vy jste ho dvakrát vynulovali. Tak je to cený, protože my jsme se koukali na Leicester, jak už dřívejška vyhrál titul a Vardy, prostě Barnes a další Madison tady jsou prostě nejlepší fotbalisti de facto světa a dávají góly a my jsme to ubránili, takže my jsme hrozně šťastní, že defenzina nám klapala na jedničku a koho bych chtěl vyzdvihnout, tak je určitě Zimič vzadu, protože ten neskutečný, co dokázal, jakou má rychlost a hrozně nám tím pomohl. Jsi byl u toho, nebo mě to trošku připomíná před dvěma lety ten dvojzápas s Henkem, tak vidíš nějakou podobnost a myslíš si, že může začít třeba podobná jízda jako v roce 2019? Tak bavili jsme se o tom, no. Tam taky de facto jsme nebyli favority a zvládli jsme to tam a pak jsme si věřili víc na hřišti a na balónu a dneska jsme zase tady a postoupili jsme, takže doufejme, že bude taková jízda, jako byla předtím, takže všichni si to vážíme a jsme rádi, že jsme postoupili. Krovi říkal, že by si přál Manchester United, tak cítíš to stejně, že by mohla být zase Anglie? Ano, já už jsem to říkal do četečka, že bych chtěl Anglii, že bych chtěl Manchester United a já doufám, že se nám to splní, protože tam se na ně daří.